Největší průšvih domácích financí v roce 2021? No to nevím, jaký budou. To možná budeme bilancovat až na konci letošního roku. Ale mohu vám říci, s čím se nejčastěji setkávám a děkuji za tu důvěru, kterou mi dáváte i v letošním roce 2021. Asi největším průšvihem domácích financí v těch revizích, které dělám poměrně často a pravidelně, je zajištění nebo pojištění zdraví. To pojištění zdraví má jakoby dvě roviny, nebo řeknu to jinak. Jsme nositelé peněz do domácností, ať už s firem nebo z nějakých zaměstnaneckých poměrů. Záleží na tom, jak jsme zdraví a kolik těch peněz přineseme, ekonomický chod rodiny. A přesto řada lidí v České republice nemá tyhle věci vyřešeny a nemá je chráněny. Dá se to chránit dvěma způsoby. Buď máte dostatečnou rezervu na účtech, takže když budete dlouhodobě nemocný, tak to berete z účtu, nebo máte dobré pojištění, nebo máte obé. Kombinace obého je samozřejmě ideální stav, ale to nemá každý a já tomu plně rozumím. Dejte si na to velký pozor. Toto je nejčastější chyba domácích financí, stejně jako pojištění nebo zajištění vašich vlastních nemovitostí, kde žijete, kde se potkáváte s rodinou, kde prožíváte všechna trápení, radosti, všechno v životě prožíváte v těch vašich vlastních nemovitostech a přesto velká většina lidí dokonce nemovitosti pojištění nemá. Dokonce ta velká většina, která tvrdí a ráda se pochlubí na Facebooku, na internetu, jak super zhodnotili svoji nemovitost, jak ten barák kdysi za pár korun koupili a dneska jak má velkou hodnotu ten barák nebo ten byt. Kolikrát o tom hovořili v posledních letech a kolikrát hovořili o tom, jak mají pojištění vyřešeno. No tak to už nefunguje vůbec. U pojištění zdraví, jak jsem říkal, to má dvě roviny. Dostatečná finanční rezerva, to moc lidí nemá, a pak tedy pojďme si krýt záda kvalitním životním pojištěním. Dodnes je spousta lidí, že lidi plete rizikovku nebo rizikové pojištění, přesně řečeno úrazovku, aby byl konkrétní, s kvalitním životním rizikovým pojištěním, ale to je velký omyl. Velký. Protože to, co se úrazem stane, statisticky se děje asi v 5% případů likvidace pojistných událostí většího rozsahu. Drtivá většina těch věcí, a což je až 70%, se děje nemocemi, vážnými nemocemi, kardiovaskulární choroby, nemoci oběhového systému a tak dále a tak dále. To jsou ty největší strašáky, na které řada lidí nemyslí. A tam jsou ty největší průsery. Potom samozřejmě nad tím vším je, na jakém produktu to vlastně pojištěno máme. Ty produkty jsou často mrtvé, přežité mnoho let. Tak jak se vyvíjí automobilový průmysl, technika, IT, tak se vyvíjí prostě i pojišťovací svět, strašně rychle se mění finanční svět a to pojišťovnictví také, to investování, možnosti, dneska je spousta jiných možností. Další aspekt, který do toho vstupuje, často potkávám a koukám na smlouvy, které mi posíláte a dělali jste si je sami jako domácí kutilové. Finanční poradce domácí kutil je ještě větší strašák, než často to, že někdo někdy nějakého poradce potkal, aspoň tam něco měl. I ten nejhorší poradce v uvozovkách měl alespoň elementární znalost toho, jak to měl udělat. Ale finanční poradce domácí kutil, to je naprosté šílenství. To je jako velký průšvih. Takže tyhle aspekty za mě asi teď nejvíce ovlivňují revize financí, které nejčastěji dělám se svými klienty. Dělal jsem to v posledním roce, toho bylo extrémně moc. A pokračujeme samozřejmě v tom i v roce 2021. Takže v těch revizích vašich financí největší průšvih. Naprosto špatně nastavená životní pojištění, pojištění majetku, to mě překvapuje ještě víc možná. Jako třetí věc, jsou tam extrémně předražené kolikrát úvěry. Vy samozřejmě, jak v tom nepracujete v tom oboru, tak se bojíte, nebo možná někdy i zkoušíte, býváte zamítání, to je další průšvih. Nebo pokoušíte se o jakousi rekonstrukci vašich úvěrů, třeba do jednoho, do dvou, aby ta platba nebyla tak vysoká, tam se dějí strašné zvěrstva. A to je zase takový to, zkusím to sám nějak přes nějaký webový poutače, které jsou v podstatě jenom marketingovou přísavkou za mě. Já to asi nějak nic říct nemůžu nebo neumím. No a potom asi co, potom po čem je asi velká poptávka, řekl bych konce nebo druhé poloviny loňského roku, extrémní množství lidí nemá za co utrácet peníze. Když jsem se díval na statistiky posledních týdnů, kolik domácností mají na účtech peněz, tak je to prostě neuvěřitelný. Chápu, že není za co utrácet, rozumím tomu, že ne každý si může dovolit investovat, ale kdo si aspoň trošku může dovolit investovat, tak prosím, nespořte peníze
ale investujte. Je velký rozdíl v České republice mezi spořením a investováním. Velký rozdíl. V některém z dalším příspěvků se budeme bavit, kde bych možná doporučil, zkusíme vytvořit nějaký jednu, dvě, tři modelace, jak by to mohlo vypadat, třeba u začátečníka mírně pokročilého. Tak bych vás všechny chtěl pozvat, pokud jste vlastníky telefonu s tím nakousnutým jabkem. A tak existuje sociální síť Clubhouse, kde se teď scházejí lidé, kteří pracují ve financích, kde se scházejí moudří lidé, jsou tam zajímavé skupinky, bavíme se tam o financích, o hypotékách, bavíme se tam o politice, reagujeme na aktuální politická, ekonomická témata, bavíme se tam o marketingu. Velmi zajímavě jsme se včera třeba bavili o tom, jak banky a pojišťovny lákají a finančně poradenské společnosti lákají nové klienty a co jim říkají, jaký je rozdíl mezi tím říkat to A, to hezké, a proč se neříká to B, to je to nehezké. A je to v bankách, v pojišťovnictví, ve finančním poradenství, jak lákat klienty, jak lákat nové finanční poradce do toho v uvozovkách biznisu, jak oni tomu říkají, jaký je rozdíl, včera se mě tam někdo ptal, proč jako business, slovo business nepoužívat ve finančním poradenství? Proč nepoužívat slovo obchod? No tak protože buď obchodujete a prodáváte ve finančním poradenství a pak jste zase jenom prodavač, anebo někomu radíte a neděláte business, ale děláte službu. Ale o tom zase v některém z těch podcastů, který natočíme, a budeme se bavit na konkrétnější témata. Takže to byl takový ve stručnosti začátek února 2021 a neustále se opakující největší chyby ve finančním poradenství nebo největší chyby v domácích financích klientů, kteří mne oslovují, a kteří se stávají mými klienty a kteří chtějí, abych na vstupu udělal nějakou takovou vstupní revizi, jakýsi vstupní audit a pak jim třeba poradil, co kde, podle toho, jaká je ta jejich životní situace, kolik vydělávají, v jakém oboru pracují, kolik vydávají peněz, za co vydávají peníze. Je to krásná práce, nádherná, náročná, zajímavá, je potřeba si opravdu odborně věnovat. Děkuji moc, video bylo dlouhý, tak se omlouvám, další snad bude kratší a jak říkám, pokud máte chuť, tak si mě klidně najděte na sociálních sítích, moje jméno, příjmení je jasné, jsem na Facebooku, jsem na Instagramu, dneska už jsem na Clubhouse a určitě najdete také na YouTube můj kanál, kde občas umístuji nějaký videa, ale já ta videa umístuji i zde na sociální sítě, na IGTV, na Instagramu je taky najdete všechny, takže vás tam srdečně zvu a těším se na nějaké další setkání z přirozeného prostředí, bez bílé košile dneska, tak, jak je to takový to naturální, jak by to asi mělo být. Hezký den!